Krásný, vážení. Vítám vás u druhého dílu povídání o chemii. Minule jsme se vypořádávali s malinkými hmotnostmi, a dneska se podíváme, jak se chemici vypořádali s těmi velikánskými počty částic, se kterými se musí potýkat. Vítám vás u zápisku z fyziky. Kromě malých hmotností, když si představíme prvek nebo molekulu, že jo, tak to jsou hrozně malinkatých hmotnosti. No ale zase těch částic, těch prvků a těch molekul je prostě strašně moc. Že jo? Když si vezmeme prostě takový kousíček látky, no tak tam najdeme prostě, no prostě hrozný velký čísla z hlediska počtu těch jednotlivých částic. No tak s tím je potřeba se taky vypořádat. Že jo? Když si vzpomeneme na relativní atomovou hmotnost, no tak jenom připomenu, že to je vlastně hmotnost jedné částice rozdělená na nějaký malinký dílečky. Jo? A tím dílečkem, ten díleček, jsme vstáhli k jedné dvanáctině atomu uhlíku C612. Jinými slovy, u relativní atomové hmotnosti se ptám, kolikrát se mi do daného do dané částice vejde ta mnou zvolená jednotka. To znamená, kolikrát se tam vejde ta jedna dvanáctina atomu uhlíku C612. No, a pojďme zvolit nějaký takový podobný standard na množství těch částic. No, a když už jsme tu relativní atomovou hmotnost vstáli k atomu uhlíku, tak pojďme vstáhnout k uhlíku i to množství částic. Pojďme se zeptat, pojďme si říct, tak třeba vezmu si prostě 12 gramů uhlíku. Jo, to už je taková jako. Makroskopická věc, že jo, to už jako 12 gramů si představíme, že jo, to není jedna nebo dvě částice, takže 12 gramů uhlíku C612. A pojďme se zeptat, kolik atomů se vejde právě do těch 12 gramů. No tak, nejdřív by asi bylo fajn si spočítat hmotnost jednoho, uh, jednoho atomu. Jo, tak to nebude těžké, ne? Tak to už víme z minula. Je to relativní atomová hmotnost krát hmotnostní jednotka. No z minula, nebo tady ten vzoreček mám nahoře, takže to není těžký. Tak, uhlík má relativně atomovou hmotnost 12 a ta hmotnostní jednotka, která je 1,66 krát 10 na minus 27 kg. Tak, když to nacvakáme do kalkulačky, tak zjistíme, že jeden atom má takovou hmotnost. No a já se ptám, kolik těch atomů se vejde do, do, těch 12 gramů. No tak to je jednoduchá trojčlenka, že jo? To spočítáme, že jo? Jednoduše jako poměr těch, těch dvou stran a když to nacvakáme do kalkulačky opět, tak nám vyjde takovýhle číslo, který bude velice důležitý. 22 tisíci tady krát 10 na 23 částic. Tohleto číslo totiž znamená, kolik těch částic je v těch 12 gramech, to, co já jsem si zvolil jako nějaký standard. A teďka už můžu zase říct, že jo, kolikrát se ten můj standard vejde do nějakého hrozně velikánského počtu částic. Jo? Můžu si zavíst novou chemickou veličinu, který budeme říkat látkovým množstvím, a budeme ji měřit v molech, budeme ji označovat písmenkem N a její základní jednotkou budou moly. V podstatě se opět jedná o poměr, o jednoduchý poměr, stejně jako relativní atomová hmotnost, tak i látkový množství je poměr něčeho ku něčemu. No a funguje to tak, jako jsme si teďka ukázali. Já vezmu prostě nějaký velikánský balík částic, jo, takovýhle balík částic, a podívám se, kolikrát se mi tam vejde ten standard. Jo? Kolikrát se mi tam vejde ten počet částic, který jsem si vzal z těch 12 gramů atomů uhlíku C612. Nazvěme ten standard Avogadrova konstanta a dejme jí teda stejnou číselnou hodnotu, jako je ten počet těch částic v těch 12 gramech, ale musíme tomu dát jednotku, aby to vycházelo. Jestliže látkové množství je v molech, no tak ta Avogadrova konstanta musí být mol na mínus první, aby to v tom vzorečku prostě hezky sedělo. Ale je to pořád jenom poměr. To znamená, já se podívám. No tak v tomhle balíku mám tu Avogadrovu konstantu jednou, po druhý a po třetí. Znamená to, že tady mám celkem tři moly částic. Jo? Tři moly částic. Celkový množství částic dělený, Tou Avogadrovou konstantou neboli nějakým tím tou jednotkou, tím standardem, který si chemici zvolili, aby s tím mohli lépe počítat. To znamená, já už tady nebudu počítat, že tady prostě je kolik 18x10 na 23 částic, to je zase hrozně velké číslo. Bude mnohem jednodušší říct, že tady prostě jsou tři moly částic. 3 moly částic a ne 18x10 na 23. Takže první zjednodušení relativní atomová hmotnost vstažená k uhlíku a druhý zjednodušení látkový množství, který je taky vstažený k uhlíku. Je vstažený k 12 gramům atomu uhlíku C612. Už nemusím počítat s malinkýma číslíčkama vzhledem k hmotnosti a už nemusím počítat s obrovským množstvím částic, který se v každém tom systému nachází. Tak doufám, že pro vás video bylo srozumitelné, budu se těšit na příště, mějte se krásně.